Milí diváci cest, chtěla bych vám popřát do celého nového roku nejenom osobní štěstí, zdraví a lásku, ale i splnění všech niterních přání, všech dobrých přání, které máte, které v sobě nosíte. To bych chtěla popřát vám osobně, chtěla bych popřát i naší společnosti, aby jsme to zvládli, aby jsme zvládli obrovský přerod, který nás čeká, a chtěla bych popřát planetě, aby tady navždycky zavládl mír. Krásné duše. Přijde rok 2024, čili osmička. Učím vás, že osmička, když leží, je nekonečno. Čili nezávisle na vašem okolí a lidech v něm, vy si určujete, jestli budete nekonečně šťastný, spokojený a zdravý, anebo nekonečně nešťastný, nespokojený a nemocný. Ten rok vás tom podporí, protože je to osmička. Kromě toho je to rok dřevěného draka. Drak je ušlechtilý, šlechetný, má obrovskou sílu, má mystické síly, ovládá živly, všechny živly, a vy jich je ovládá taky. To znamená, zase vás drak podpoří ve všem, co chcete, a je moudrý a kreativní. Kromě toho je to runa Týr. Týr podporuje všechno, jako drak, co je moudré, co je kreativní, co tvoří něco, co spěje ke světlu. A jak vidíte, meče, o kterých mluvím, se zhmotnili, tím černým odtínám vše v ordinaci i na dálku, když vám pomáháme, co vám brání ve vývoji, co vám brání být zdravý, co si nemůžete odpustit z minulosti a nemůžete nechat jít. A tím bílým odtínám všechno, co vám brání vykročit dál v životě. Máte od duchovního světa velice silný rok. Rok draka je vždy velice silný. A je na vás, jestli se pohnete směrem ke světlu nebo ke tmě, ale hlavně není správné v tomhle roku být tvrdý, protože co je tvrdé, se láme. Ale být vytrvalý a být trpělivý z vás udělá být pevný. A to je v tomhle roce velice důležité. A to vám přeju ze soucítícího srdce s láskou. Děkuji. Ahoj všem divákům a příznivcům cest k sobě. Rád bych vám popřál krásné svátky. A v novém roce, abychom v rámci svých možností trpělivě a laskavě se stávali vědomými a pozornými tvůrci své reality. Abychom už konečně opustili roli oběti, rozpoznali zdroje role oběti v sobě, protože role oběti sebou nese velmi často jakýsi nekultivovaný projev, a to ať vyjádřený nebo nevyjádřený. Dost často si bereme energii nekultivovaně z přírody, z druhých lidí, sami od sebe. A místo toho, abychom ty zdroje hledali v těch přirozených možnostech, které nabízí tento svět, a abychom nebyli takzvanými energetickými upíry. A můžeme si říct, to já nejsem. Ne, to nejsem já, to jsou ti druzí. Ale ta cesta k sobě, je právě v rozpoznávání své pýchy ega a jejich stop, které často vedou k roli oběti. A to je cesta každého z nás. Já stále jsem na cestě. Někdo si může myslet, že já o tom mluvím, tak to mám všechno zmáknutý. Ne. Každý den se přichytávám a jsem pozorný k tomu, kde ještě někde se mě snaží namanipulovat moje ego, pýcha mého ega, spirituální ego, kde mě tím pádem chytají moje staré vzorce, traumata, přesvědčení. Že je to o každodennosti, je to o velké pozornosti, je to o všímavosti, je to o naslouchání, je to o odstupu, nadhledu. A to bych si přál u sebe, a možná také to někoho z vás inspiruje k tomu jít také touto cestou. Cestou pokory ega, s vděčností a soucitem k sobě, s trpělivostí
laskavostí, protože budeme padat a znovu vstávat a tak stále dokola. Jen to můžeme dělat více vědomně, pozorně a vzájemně se inspirovat. Tak se moc opatrujte, těším se, že se na cestách k sobě opět uvidíme a uslyšíme. Buďte zdraví. Všechny zdravím a taky přeju do nového roku všem zdraví a štěstí. Hlavně je potřeba taky, že? A to je všechno. Dobrý den všem divákům na cestách k sobě. Dobrý den. Chtěli bychom se přidat i my touto formou a popřát vám všem do nového roku mnoho lásky, naděje, zázraků a požehnání ze světla na vašich cestách a mnoho světlých nitek. Ať vás provází v novém roce a přinášejí vám požehnání. Mějte se krásně a těšíme se na vás. Naschledanou. Naschledanou. Milí přátelé, zdravím vás v novém roce 2024. Přeji vám rok plný lásky, pohody a porozumění toho, že žijeme v ráji. A jestli vám můžu něco doporučit, tak doporučím styl života, který mi umožnil za jakékoliv režimu, jakýchkoliv astrologických okolností žít v klidu a v pohodě. Řiďte se mými oblíbenými krédy, na co mám to chci, na co nemám, to mám na háku. Buď si na to ušetřím, anebo to nechám plynout. Jsem obklopený samsárou, nebudu se zatím honit, jak nadmutá koza. Jsem orel, který se tu bude svobodně vznášet, a ne otrok nějakých bankéřů a lichvářů. Největší umění, milí diváci téhle pohlibé televize, je naučit se být šťastný a spokojený tady a teď. S tím, co mám k dispozici a s tím, kdo mi byl přidělen pro výsadek na tuhle planetu. A vědění, že mám dost k tomu, abych tu v míru, klidu žil, naplnil ty cykly něčím moudrým a užitečným nejenom pro sebe, ale i pro ty okolo mě. Tohle vám vzkazuji. Ať vám všem na cestu životem svítí šťastné hvězdy. Naschledanou. Dobrý den. Stojíme na prahu nového roku. A ponoření ve své přítomnosti vnímáme vzkaz, který nám říká, abychom zbytečně nevytvářeli své životy obtížnější, než je potřeba. Stojíme na prahu nového roku. A rok je dlouhá doba. Velké neznámo, které nás leká. Staňme proto raději na prahu každého jednoho dne jako nového začátku sebe sama. Jakoby každý den byl novým začátkem v našem životě. Opouštíme rok s energií sedmičky. Rok, který nás vedl ke stanovení si vlastních priorit. K velké vnitřní čistotě a pravdivosti. Vede nás dost zásadně k tomu, abychom se zbavovali vnitřní mlhy. Mlhy, kterou vytváříme pomocí bílých lží. Lží, které vycházejí z našich domněnek a nereálných očekávání. Každý z nás na té cestě toho roku, který je za námi, ušel přesně takový kousek, na který byl připraven. Nic není špatně, a nic není dobře. Prostě jen jsme. Jsme tam, kde máme být, tím, kým máme být v tuhle chvíli. Ponořeni do vlastní přítomnosti cítíme, jak se naše srdce změkčuje a otevírá. A naše vynaložené úsilí se přetavuje ve vděčnost a laskavost. Ponořme se do vlastní přítomnosti a v ní pak můžeme bezpečně vstoupit do vlastní budoucnosti. Rok před námi je jako zlatá cesta. Cesta tvořená vyšším záměrem,
přirozeným řádem, který je vždycky v souladu s touhami našeho srdce. Ponořeni do vlastní přítomnosti jsme svědky vlastní síly a odvahy. A s otevřeným srdcem pak můžeme krok za krokem kráčet svým životem. Ale ne rychleji. Nepřeskakujme svůj vlastní příběh na poslední stránku. Ale ne pomaleji. Život se nezastavuje u včerejška. Směřuje k zítřku, ale ten je tvořen dnes. Můžeme se rozhodnout žít každý svůj den, jak nejlépe dokážeme. Můžeme se rozhodnout být sami pro sebe tím nejlepším člověkem. Děkuji vám. Takže přátelé, dovoluji si vám v tomto novém roce 2024 pogratulovat k tomu, že jste právě tady v této inkarnaci, protože tento rok je slovutný a když si poslechnete náš rozhovor, který jsme s Alžbětou ještě v loňském roce vytvořili, tak zjistíte, proč zrovna rok 2024 je tak významný, protože jste tady vy. A kdybyste chtěli vědět, kde jsou ti bohové a bohyně, no tak se podívejte doma do zrcadla, protože jste to právě vy, kteří můžete dávat těm lidem všechno, co potřebují. Lásku, radost, štěstí, milosrdenství a především dobrou náladu. Usmívejte se na sebe, přejte si to nejlepší, co můžete a hlavně nezapomeňte, že dobře už je. Protože když budeme všichni snít společný sen o společném dobru a o tom, že ta planeta, v které žijeme, je už zachráněna, tak jsme zachráněni i my. A vlastně budou mít štěstí děti, i vnuci, i vnoučátka a všechny ty bytosti, které se sem teď v tuhletu dobu největší změny, která vůbec kdy na Zemi nastala, že se tady vyskytují, protože takovouhle jízdu si nemůžou nechat ujít. Protože duchovno je už na spadnutí. Takže držte se, připoutejte se bezpečnostními pásy, právě letíme. Drazí přátelé, do roku 2024 vám všem přeji odhalení těch nejúžasnějších tajemství, která byla po staletí před námi skryta. A vám k tomu přeji, abyste měli všichni sílu a odvahu přijmout, že věci mohou být zkrátka jinak. A také vám všem přeji ta nejúžasnější setkání ve vašem životě s lidmi, s kterými jste si přáli setkat, s těmi nejlaskavějšími bytostmi, které můžete ve vašem životě potkat. A co vám nejvíce ze všeho přeji, je setkání s tou nejúžasnější bytostí na světě, a to jste vy sami. Takže setkání se sebou samými, to, abyste se napojili na svůj vnitřní hlas, na svůj vnitřní proud, abyste zaslechli svůj vesmírný tón a následovali jste tu vnitřní dávnou paměť, která ve vás žije a která vás vede. Jsme moc podporováni všemi duchovními mistry a všemi duchovními bytostmi. Důvěřujte, přátelé, lásku vám všem. Mějte se krásně. Takže milí diváci, my vám přejeme do nového roku 2024 hodně světla, lásky, dělejte si radost, mějte se rádi a nezapomínejte si na sebe. Každý týden, každý den si udělejte něco, co vám udělá radost a rozveselí váš den. Tak jak řekla moje žena, hodně lásky, hodně harmonie a dokázat se zastavit a uvědomit si, jak žijete a co opravdu od života chcete. Děkujeme. Mějte se krásně. Vánoční požehnání pro všechny diváky internetové televize Cesty k sobě skrze modlitbu Františka z Assisi. Pane můj, učiň mě nástrojem svého míru. Dovol, abych zaséval lásku tam, kde panuje nenávist. Kde panují urážky, nech zasévám odpuštění. Kde panuje hrůza a beznaděj, nech zasévám naději. Kde panuje tma,
nech ti rozdávám světlo. Kde panuje smutek, nech zbuzují veselí. O božský mistře, učí mě utěšitelem a ne hledajícím útěchu. Chápajícím a ne hledajícím pochopení. Milujícím a ne hledajícím lásku. Neboť jen vždy dávajícímu se dostane a vždy odpouštějícímu je odpuštěno. A jen umírajíce se zrodíme pro život věčný. Amen. Milí přátelé, krásně zdravím. Začíná nám rok 2024, rok slunce s číslem 8, číslem Urana. A já ho nazývám rokem vědomé změny. To znamená, podívejme se na to, co, nejdříve na to, co změnit, v jaké oblasti, nacitme si, zeptejme se, nalaďme se. A tím rokem, ten průchod tím rokem vlastně bude provázen řadou velmi příznivých konstelací, které nám pomůžou doslova otevřít oči, otevřít srdíčko, a věřím, že bude příznivý a velmi, velmi zajímavý, podivuhodný. A přeji vám, no, jak jinak, mnoho štěstí, radosti, a ať se ta práce a to tvoření krásně daří. Namaste, přátelé, Uran s námi. Šťastný nový rok 2024. Ať je tím nejkrásnějším rokem, co kdy v životě zažijete. Pamatujte si, že totiž záleží opravdu jenom na vás, jakým způsobem k němu přistoupíte. Chtěla bych ti, Alžbětko, popřát všechno nejlepší do nového roku tobě a celému týmu a poděkovat vám za to, co pro nás děláte. A ještě jedna věc mě napadá. Myslím si, že tohle by mohla být taková jakoby myšlenka pro nás všechny a takové předsevzetí do nového roku. Ráno, když vstanete, tak už přemýšlejte nad tím, když si čistíte ty zuby, když si chystáte ty vlasy a oblíkáte se, co ten den vlastně můžete přinést, co ten den můžete předat, co ten den můžete sdílet s ostatníma lidma. Tak tohle je moje přání pro vás všechny. Milí diváci Cest k sobě, jmenuji se Ramona Seringlen a mám tu čest být někdy hostem tohoto úžasného portálu Cesty k sobě, takže zdravím i své milé kolegy a moc nám všem přeji do dalšího roku 2024, aby se nám dařilo co nejlépe rozvíjet, rozkvétat a kultivovat své vnitřní vědomí, svůj vnitřní stav, bez ohledu na to, co se děje okolo nás, protože to nám nejvíce pomáhá vytvářet nový svět a to, jak se v něm cítíme. Takže přeju nám, ať si každý co nejlépe rozkvétá svou esenci duše, ať je nám dobře každému sám se sebou v sobě i s druhými bytostmi. A pak to tady bude čím dál tím laskavější a světelnější. Přeju nám všem to nejlepší do nového roku. Ahojte, milí diváci Cest k sobě, mojho obľúbeného kanálu. A chcela by som vám popriať a nám popriať všetkým, aby sme si boli vedomí toho, že zdroj všetkého, čo v živote potrebujeme, sme my sami. A že aj keď sa niekedy veci v živote okolo nás rúcajú a máme chvíľu pocit, že je to náročné, a že všetko, na čom nám záviselo, záležalo, a možno sme na tom aj záviseli, tak sa rozpadá, tak je to práve preto, aby nás to navrátilo na tú jedinú skutočnú cestu, v ktorej sa môžeme cítiť plnohodnotne, v ktorej sa môžeme cítiť slobodne, v ktorej sa môžeme cítiť naplnený vždy a stále bez ohľadu na to, čo sa okolo nás deje v našej rodine alebo
našom meste alebo na tomto svete. A to je tá cesta vnútornej slobody a je to tá cesta vnútornej celistvosti. Takže všetko nás to vedie k tomu byť si vedomý a plne cítiť seba ako zdroj lásky, zdroj pokoja, zdroj energie a zdroj hojnosti. Ono práve keď nájdeme v sebe to všetko, tak sa zrazu tá realita okolo nás mení a zrazu to, o čo sme roky usilovali, aby nás tí naši milovaní konečne videli, počuli, ľúbili, ocenili, postiskali, tak zrazu to všetko ide samo. Ako sme chceli v tom poslaní, aby sme robili, čo milujeme, boli sme za to ocenení tou hojnosťou, aby to šlo v ľahkosti, tak zrazu sa to všetko deje. A takisto aj zdravie a energia, životná vitalita je odrazom potom toho nášho života, kedy neusilujeme dovon, nehoníme sa, nepachtíme sa stále za niečím. Ale naopak, vždy v tej ťažkej chvíli, namiesto snahy dovon, ideme dovnútra seba, do tej sebalásky, do toho ocenenia, uznania, poďakovania si, po česky by sa dalo povedať, do uvnitřnení. A vy, ktorí ste to ešte nenašli, ktorí ste nenašli ten zdroj v sebe, tak si to môžete zaželať do tohto roka. Môžete si zaželať, že už chcete pre seba to najlepšie a že chcete byť plne sebestačný energeticky, láskou, hojnosťou a že kedykoľvek budete potrebovať, tak sa viete o seba oprieť, viete si vojsť do seba a nájsť tam všetko, čo potrebujete, tú oporu a ten pokoj a vďaka tomu sa zrazu začne všetko okolo vás meniť. Takže toto vám prajem, toto prajem aj sebe, alebo samozrejme sú rôzne dni, kedy aj ja sa nechám vyťahnuť z toho a chytím sa do nejakej snahy, nejakých vzorcov, že sa začnem o niečo usilovať a potom som vlastne unavená a pozerám, že prečo to nejde a potom si hovorím, jaj, nechala som sa vyťahnuť, odtiahnuť sama od seba a stačí potom len to uvedomenie, ten jeden nádych a výdych, návratu k sebe a zase sa dostávame do toho prúdu nekonečnej lásky, nekonečnej hojnosti, nekonečnej podpory vesmíru, zdroja, Boha a Boha v nás, pretože sme božské bytosti, sme bytosti, ktoré máme v sebe tú božskú iskru. A naozaj sme si to sem na túto planetu prišli užiť tú tvorbu. Takže krásny rok 2024 a prajem vám, aby bol presne taký, ako si ho vy vysnívate. Ahojte! Přátelé, cest k sobě, já bych vám ráda popřála do nového roku hlavně hodně klidu, pohody, světla, rovnováhy a radosti, tvoření, zdraví, lásky a spojení s těmi lidmi, s kterými jste na jedné vlně a s kterými se vám dobře tvoří a jste spokojení, šťastní a abyste byli ve svém středu a ze svého středu, ze svého srdce tvořili krásné nové cesty pro zemi, pro vás a pro ostatní lidi. Přeji vám krásný nový rok. Dobrý den, vážení diváci Cest k sobě. Vstupujeme do nového roku, do roku 2024 a přeji vám, vašim milým a blízkým i nám všem, ať je to rok laskavý, nadějeplný a úlevu přinášející. Rok plný proudící tvořivé síly a radostných jiskřiček. Přeji, ať se nám daří pečovat o vnitřní harmonii, naslouchat svému vnitřnímu rytmu, svým niterným touhám a vnitřnímu volání, které je v souladu. A ať máme odvahu ho následovat a uvádět do života.
třeba úplně drobnými, jemnými, pozvolnými krůčky. Přeji, ať si z hloubky uvědomujeme, že každý den života je dar a cítíme vděčnost za zázraky každodennosti i za to, co nám připadá zdánlivě samozřejmé a obyčejné. Přeji, ať tvoříme a vnímáme krásu kolem sebe a pečujeme o jemňouké pojivo mezilidských vztahů a při setkávání a společném tvoření se skutečně z hloubky vidíme a slyšíme. Laskavý a radostně tvořivý rok přeji všem. Zdravím vás, přátelé drazí. Zdravím vás v pravém slova smyslu a děkuji za vaši důvěru. Posílám vám světelnou vstupenku na palubu těch nejnádhernějších cest, jaké jsou možné. Cesty k sobě. A ať už se vydáte na jakoukoliv cestu, třeba na tu nejdelší z jednoho konce Gáji na úplně opačný, nebo na tu nejkratší do vědomí svého srdce, 10, 20 cm, nebo na ty každodenní, tady, na cestách k sobě, tak na všechny vám posílám světlo nejvyšší moudrosti a radosti. Jenom si ho k sobě přivolejte svým vědomím a bude s vámi i ve vás. Nastupujeme na palubu roku 2024 a je to paluba slunečního roku s energií čísla 8. A to je taky symbol nekonečná, nekonečných možností a taky naší vánoční lemniskáty. A protože to bude rok s mocnou podporou archanděla Michaela, slunečního archanděla, pravá ruka Boha, tak si vědomě dovolte vtiskovat do toho nekonečného prostoru, do světla, ty nejnádhernější varianty svého života. Protože oni už v tom nekonečném prostoru jsou stvořeni. Jenom se jich dotkněte svým vědomím a oni se začnou stékat do vašeho života. Tak, to vám přeji. To přeji všem a na všech cestách k sobě. A taky vám přeji šťastné Vánoce a šťastný, zdravý a bohatý rok plný světla a slunce s pomocí archanděla Michaela. Rok 2024. Tak buďte šťastní. Když prožiju něco krásného, tak to moc přeju těm druhým lidem. A já jsem prožila krásné chvíle. Dostala jsem od svého vnuka nádhernou kytici. Byla jsem moc šťastná. Přeju vám, abyste taky dostali od nějakého muže jenom tak nečekaně nádhernou kytici. Abyste byli tak šťastní, jako jsem byla já. Tento rok byl takový těžký a když ta tíže na mě dolehla a teď před těmi Vánoci se to asi stalo mnoha lidem, tak jsem propadla úplnému zoufalství a hledala jsem někoho, kdo by mi pomohl. Našla jsem jednu paní, která jenom seděla a naslouchala. A já jsem jí povídala a povídala a povídala. Běžně to nedělám. A najednou, když ona mě vyslechla a nechala mě, abych všecko to, co cítím, mohla sama sobě povědět, tak jsem uviděla světlo. Přeju vám, abyste potkávali hodně lidí, kteří budou jenom naslouchat. Abyste vy sami mohli konečně naslouchat sobě. Přeju vám krásný rok 2024. Moc ráda bych vám popřála jenom to nejlepší do celého dalšího roku 2024. Ať to, co už nepotřebujete, necháte v tom starém, odložíte. A ať celý rok 2024
Zažíváte jenom štěstí, lásku, pochopení. Ať vám slouží zdravíčko a ať se vám plní vaše přání. Všechno nejlepší do nového roku, roku 2024. Přátelé, milovaní, chci vám popřát hlavně mnoho radosti, protože radost, to je ta, co vychází z toho srdce a bere nás do vysokých frekvencí. V radosti se skrývá štěstí. A i kdyby vás něco temného v roce 2024 navštívilo, tak se nebojte, protože po radosti všechno sklouzne a vlastně všechno je vývin. Takže i jakákoliv nějaká temná tečka přináší další posun. A když se na ní podíváte s radostí, je to naprosto skvělé. Štěstí září ze srdce. Já bych nám všem rád popřál skvělou cestu, protože my se nacházíme v další části zlatého věku. Postoupili jsme dál, žijme radostí a já vám všem přeju krásnou cestu životem. Milujme se a buďme skutečně šťastné bytosti, protože skutečně je to v nás a realizovat štěstí jde. Štěstí je v nás, je to skutečná cesta. Krásnou cestu životem. Ahoj, rok 2024.